Dnes si spolu uděláme tyhle výborný gyoza knedlíčky, které jsou extrémně šťavnatý. To je moje nová závislost. To je prostě wow! Na těsto budeme potřebovat 240 g hladké mouky, 120 ml horké vody a vypracujeme si těsto. Po vypracování těsto zabalíme do folie a necháme na půl hodiny v lednici odležet. Masovou náplň budeme potřebovat půl kila vepřového masa a přidáme 2 lžíce sojové omáčky, 2 lžíce sojové tmavé omáčky, 2 lžíce worcesteru, 1 lžíce sezamového oleje. Nakrájí si 4 jarní cibulky, jinak kdybyste scháněli nože, které jsou opravdu ostrý a mají krásný design, tak se mrkněte na Sharpy. Použitím kódu KUCHTIK10 máte 10% slevu. K masu si pak přidáš 2 stroužky česneku, tu jarní cibulku, osolíš to, přidáš 2 lžičky cukru, opepříš a přidáme ještě 100 ml vepřového vývaru. Teď se můžeme vrhnout na to těsto. Těsto si rozdělíš na takových 20 kousků a každý ten kousek si rozválíš na placičku. Do té placičky pak budeš dávat samozřejmě tu masovou náplň a zabalíš to. Jako knedlíček, hlavně je důležitý, aby se to pořádně utáhli to těsto, aby nám pak ta šťáva z toho knedlíčku nevytekla. Už si vyskládáš na pánev a na mírném plameni musí mít takovýhle spodek krásně orestovaný. Pak přiliješ 100 ml vody, přiklopíš to pokličkou a budeme 5 minut vařit. Posypeš to sezamem a jarní cibulkou a můžeš si to klidně dát se sladkopálivou omáčkou, kterou najdete u mě na profilu a máš hotovo. Dobrou chuť.